Dobrý den, Láďa Bláha, Velorama.cz. Tohle je novinka na letošní sezonu 2017, skládací kostka 20. Pojďme si ukázat, jak se to skládá. Začínám hlavním kloubem, to je tahle ta červená páčka, který povolím tak, abych dokázal koloběžku otočit a složit. Při otáčení a skládání by se mi kolo mělo zarazit o rám, abych byl schopen zároveň utáhnout tenhle ten kloub a koloběžka držela svůj složený tvar. Tak, hotovo. Když mi po dotažení toho kloubu napevno tahle ta páka zůstane ve špatné pozici, tak jejím povytažením jsem schopen změnit její polohu. Další krok jsou řídítka. Povolím kloub, uvolním skládací představec, dávám si pozor, aby bovdeny se mi nekously semhle, dotáhnu kličku představce a v tomhle stavu je koloběžka připravená na cestu tramvají. Chytnu si za řídítka, zadní kolo normálně jezdí, odkráčím. Pokud potřebuji, aby koloběžka byla ještě o něco kompaktnější, odpojím si zadní brzdu, abych dokázal zadní kolo vyhodit ven. Koloběžka se mi zkrátila o cca 25 cm, možná 20. A tohle je její téměř nejkompaktnější tvar. Do auta nebo do jiných prostor nízkých se mi může ještě hodit něco, co u kostků nevidí úplně rádi, protože takhle to nevymýšleli. Nicméně praxí bylo zjištěno, že se mi může hodit řídítka celý sunda dolů a nechat je v tom balíčku, kde potřebuji, aby to bylo skutečně placatý, volně ležet. Tohle je nejmenší velikost kostky 20 složený. Pojďme si ještě ukázat, myslím si, nejčastější použití skládací koloběžky. A sice chci velkou turistickou koloběžku, ale nejsem příliš šikovný na odpojování brzd. Nerad s koloběžkou dělám věci, které nezamýšlel výrobce. A potřebuji dostat na start výšky. Složím ji tak, jak to bylo plánováno. Otvírám zadní dveře a posílám ji dovnitř. Kam se v pořádku vejde? 1, 2, 20, možná 3. Položím si třetinu sedačky a koloběžku pošlu tady tudy dovnitř. Vychází. Kufr zůstal zavřený. Pojďme se podívat, jak to vypadá uvnitř. Dvě třetiny sedačky zůstávají standardně. Tady může být pes, tady může být dítě. Koloběžka je v místě, kde ničemu nepřekáží, je fixována, nikam neuletí. Bezpečný způsob převozu s dalším člověkem vzadu. Bez toho, abych koloběžku rozebíral, odpojoval brzdy, odpojoval rychle upínáky, seřizoval brzdy při spojení zpátky. To znamená způsob, jaký dokáže použít i normální holka. Řídítka celý sundám a půjdu tady tudy. Jemně zatlačím, je uvnitř, taška se vejde za ní, můžeme vyrazit. Jestli vás tohle video zaujalo, tak si na našem webu velorama.cz zadejte e-mail a my vám o každém dalším pošleme zprávu. Nejlepší způsob, jak si něco rozdělit o koloběžkách, je přijít k nám do krámu, vyzkoušet si je osobně, půjčit si je třeba na víkend.